Co všechno v dnešním díle uvidíte? To byla větší sranda. A, viděli jste? A je v hopru. Tak čau, tady Jirka Michal, vítám vás u 129. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste již poznali z názvu, jak budeme stavět kaktus farmu. Já už jsem tady ten díl teďka před chvilkou nahrával, ale bohužel nahrával jsem asi 10 minut, no spíš hrál jsem 10 minut, ale zjistil jsem, že mi to bohužel nenahrává, takže už jsme s tím stihli něco udělat, čili snad už se tady to povede, čili asi pouští stopky, dneska máme neděli, 6. března, čtvrtek na 4 odpoledne, jak vidíte, jak já jsem hrál malinko za kamerou, tamhle jsem si nakopal nějaký písek, tady těch 28 plus nějaký kaktus, nějaký sandstone jsem si byl v poušti nahrabat a tamhle jsem nadizajnoval schodiště k našemu nástupišti, čili to vám ještě půjdu v rychlosti ukázat. Tak jo. Takhle to vypadá, nadizajnoval jsem to s tou brikama, jsem udělal včera, dneska jsem si akorát nakopal ty věci, takže tady, jestli si někdo pamatuje, tak tady byla stěna, čili to jsem ještě zvětšil tady tu místnost, tady jsem si připravil už pro koleje. No, tak já dojíst. Ukážu, co jsem teďka někde za těch 10 minut nahrál. Takže za kamerou jsem si to už připravil, tu kaktus farmu. Vykopal jsem si místo, je to díra 7x7, no vlastně stejný jaké u vejce farmy, tamhle u tý, takže akorát, že teďka za těch 10 minut jsem si to ještě vlastně o jedno zvětšil a takhle jsem sem nakladl z toho briky, takže takhle to tady teďka vypadá, tady jsem se ještě dostával nahoru, takže se teďka ještě podíváme, tak jo. Tady máme nějaký z toho briky, nějakou trávu u sebe, no. Nic zvláštního. Takhle to vypadá, je to vlastně stejně velký jako tadycto. Nebo není? Teď vidím, že to je obok větší. No tak snad to bude vycházet. Tak a teďka sem naklademe takhle vodu do každého rohu. Aha, už to vidím, ono to je o blok větší do háje. Hej. Ne, já to nechci přestávat zase. Prdele. No, tady to asi můžu vybrat tu vodu. Bude by to přestavět. Snad mě vyjde matrš na to. Většení toho. Tady tu stěnu akorát skopnu teďka. Tyhle bloky a obloh to posunu všechno. Naštěstí to je jenom tady ta stěna. Ještě vlastně tady to musíme skopnout. Vlastně se nechci plýtvat. No, ostatně to jde, jo. No, ale já mám ještě dostav, takže to mělo být. Se nebojím, to vyjde. Dokonce mě ještě aj dvě zůstaly. Tak ty hnedka tady použiju. Hop. A hop. Tak a tady teďka naklademe sem z toho briky. A teďka jí sem použijeme vodu. Každýho rohu, už by to snad mělo vycházet. Jestli už zase ne, tak už nejde z toho. Vodu ještě. Já dobrý, vychází to všechno, se stejká doprostřed. Ne, jsem ne. Kodní fix, už by jsem to udělal blbě. Já dobré, dobře si vodu. Aha. Krajec se mi nelíbí tady to. Proč je tady to zase takhle dementně? No nic, tak dáme ty hopry sem takhle. To už, no. To už nezabije. Ne, koní fís, proč to zadělal, než jsem to teďka vykopal. Tak. Takže hodíme si perlu ven. No, podpora. Dobře.
No nic, tak jdeme pro XPčko a hodíme se ještě jednu perlu. Tak jo, takže teďka jak to bude? Tu potřebovat stone bricky a ty nasázíme do takto. No počkej, stone bricky vlastně budou obloknýš, ne? Jasně, dvou obloknýš, takže takto. Nebojte se, já je potom zruším, ale teďka vlastně uděláme takovou šachovnici. Ježišmarja, mám to zase zapad. Takto a sem. Ne? Bychom měli. Teď na ně naklademe písek. Je to úplně jednoduchý design, prostě tady to. Nic těžkýho a nic složitýho. Zvládne každý hnedka určitě na poprvý. Ježišmarja, toho jsem si vlastně neuvědomil. OMG, jo, že počkáš, že... Počkejte, ono teoreticky není to blbě tady to. No by teoreticky ta voda měla to všechno optik a tam měla by to stejně jít do toho prostředka. Ukažte, jak to voda tady teče. Třeba hodím něco sem tady do toho rohu. Stačí to do prostřed? Máme to teče. Teče. Teče to doprostřed, když to hodíme sem třeba. Taky teče doprostřed, když teoreticky to, když to hodíme třeba tamhle. Kde nezapadá. Teče. Až tak to tam, máme jich 13, že bychom jich teoreticky měli mít 16. Ano, všechny se dostali doprostřed. Že ono to teoreticky takhle klidně může zůstat. Krátně štu, že tady to o jedno nevychází, ale... Když teoreticky se sem mohla dát ještě ta jedna rada. Já se teďka nejsem jistý, jestli tady ty kaktusy... Ale teďka už to nevychází, takže ne. Teď už ta voda nevychází zase. Takže nemůže být ještě tady ta řada. To už musí zůstat takhle. Teďka to dáme kaktus, takže hop. Shit. Píchá. Jo. Prdela, jsem to ani neskočil díky těm kaktusům. Nejhorší je parkour po kaktusech. To si pamatujte. Kajka je počte smooth sandstone. No jak ono to bude? To vlastně bude takhle, co? Tak to, aby to pokaždé, když to vyroste, se to vlastně zničilo. Hnedka to odzkoušíme, nebojte. Tak to. Kažtež, na to položíme kaktus. Zničí se? Nezničí šit. Proč se nezničí? Jasně, už vím proč. On to musí jít takhle. Ne? Dvě. Jo, já ho tam nemůžu ani položit takhle. OK. No počkat, co to já tady? Jo, když ho tam nemůžu položit, tak to asi znamená, že se zničí, takže... Teď to bude tady. Ten blok. A jak to potom otestujeme. Jo, tady nastává problém. Tak to. Dobré. Tak. Ale já to zachovám ten design, takže tak. Tak.
Ježišmarja, skopnu ten debil, dobrý blok. Tak a ještě ty uprostřed, takže... To asi budeme stavět pomocí vlastu, takže tak. A pak jenom ty nevhodný odkopu. Aha, takže... Tenhle odkopnout. Tenhle. Tady. Tenhle nechat, tenhle odkopnout. Tenhle odkopnout. A tyhle ty dva. Ne, skočíme si do pro ty bloky. Tak, máme je. Je dobré. A jdem se vyspat. Páče tma, to se mi nelíbí, nebo já to nejdřív osvítím. Tady. Tady mě, jestli to bude fungovat. Mohlo by, co? Klidně něco fungovat jednou na poprvé. OK, já dám se tady dolů. Ne, takhle. No, takhle. Třeba ať mám to jedno, jako ty torče tady do. Tady to dneska ani světlovit nemusí, že v té vodě se nic spawnout nemůže. To prdá, jsem zapadnu zase. Kolikrát tam ještě spadnu ty díry. Tak. Co je zajímavé, jestli to dá bude fungovat, že? Já to hnedka vyzkouším. Hnedka si, jakmile se vyspím, tak se zajdu domů pro hopry. Tady se tam zase nespadnou, dobré. Vysplat, prohopry, jestli tam nějaký mám. No ještě tak vykraftíme. A proč bych na to měl mít? No to je vždycky kolik budu potřeba hopru. Tam na tu stranu to je 4 a 4 je tam. 4 je, že to je 8, no. Takže dejme tomu nějakých 10 hopru budu potřebovat. Víc ne. Než 10. No 10 jich budu potřebovat. 11 kaktusů. Teďka to vyzkouším tím, že tam nejdřív dolů skočím pro toho, aby asi tam nějaký nejsou. Mám jich 11, tak uvidíme. Ne, tady ne. Sem. Je by to vždycky měly být hopry, ne? Redstone, takže to jdeme prohledat, OK. Ne. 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 Ale hopry, 7. 7 je málo. Potřebuji, říkal jsem, že potřebuji aspoň 10. Takže jdeme překraftit. Co budu potřebovat? Truhlu a železo. Jdeme nahoru pro truhlu a vezmeme železo. Truhlu, truhlu. No, paráda, jich tady mám. Ale přesně 3 to potřebuju. Ještě nějaký železo sebou vzít. To by mělo stačit na ty 3 hopry. Půl staku, to bude stačit určitě. Dobré, dám říct. Krafták vlastně. My jsme si ty hopry udělali, takže 3 hopry. A já se teďka musím spojenu, jak se to dělá takhle a okolo toho. Jasně, ale ne tady do toho. Jasně. 2, 3. 3. No prosím, pěkně to stačilo. 10 hoprů. Jak tam by přesně na ty 3 česty, to mě dostalo. Přesně ty 3 česty na 3 hopry. Myslím, že v jedna device, která teďka před týdnem vyšla, že by se to mělo nějak změnit. Tady to kraftění těch hoprů. Že to by se mělo dávat nějak 2 hopry. Mám pocit, že jo. Místo jednoho hopru, že by to mělo dávat 2. Ale teď nejsem jistý.
zítra to bude týden, co vyšla jedna devítka. A dneska ten rok, co jsme se Zekrem založili tu druhou sérii Survival. 6. března, o 2:30 jsme se nám poprvé připojili. No, hustý. Tak, já se teďka budu chtít vytyčit, kde budu chtít mít tu čistu. Takže počkej, říkali jsme 11 kaktusů. Jsem se pál, jestli už se nějaký nespawnul. Ne. Ještě ne. Třeba já teďka ty hopy do inventáře, ho? Počkal se na druhou stranu, to bude potřeba klást, stejně tak to... Ne. Chce, že v tom se blbě plave. Ne, tak to... Ne, jak vlastně do... tady do toho, to směřilo. Směřuje tam. Vlastně to... že se tam doručila. Je to tam, je to tam. Teď ty hopry jsou dobře. Tak, voda opadla. Ježišmarja, tady říkám stopky, až ne. Ještě ne, ještě nemůžu být. Ne, tohle jsem chtěl. Ještě jako dva bloky tady. A jsme venku. Ale ty hopry nevídou, no to snad ne, co byl vypočítal. No, stejně se teďka nemůžu dát. A potřebuji se nějak dostat nahoru. Na co neprokopu? No, jsem se přesně bál do slepičince. Takže musím udělat otočku. Na ty opatě mě jedině vadí ta rychlost. Jasně, ale co se nedostanu ani. No tady už se nedostanu, sakra. Takže nic ještě, hopry odložíme na později. Musím se udělat teďka nějaká truhla, tyjo. Počkejte, tady vlastně je truhla, ne? Jednu truhlu potřebuji, nic jinýho. A to si tam dám, aby se mohlo sledovat, jestli to do toho proudí. Zatím tady bude takovýhle provizorní přístup, časem třeba opravíme. Druhou. Nic zatím. Já to teďka schválně ještě jednou vyzkouším. Tady hodíme třeba ten hopper. Sám do toho spadne. Je to docela zajímavé. A, je tu. To je dobré, je tam. OK. To bychom měli. Teda jako ale... Myslím, že je to tady hodně natěsno, ta farma. Mě by zajímalo, jestli to vyrostou, ty kaktusy. Ale já mám 12 kaktusů. Takže možná, že by to přece jen fungovalo. Když mám 12 kaktusů.
No, to schválně necháme. Ne, zatím nic. Mám 12 kaktusů, měl jsem 11, takže by to teoreticky mělo fungovat díky tomu. Jsme teďka zjistili, že by to mohlo fungovat už. No nic, já si myslím, že no, máme nahráno 19 minut, že? Tak někde tím postavím ještě ten přístřešek. Třeba si uklidit věci. A jdu postavit tady ty dva přístřešky tady a na stanici. Na toto schodiště jdu přestavit teďka přístřešky, že máme 19 minut. Mám točí on teprve, takže... Teď si to klidně můžu. Tak, pojď. Myslím, že se něco jde? Jo, jde. Šutry. Počka, vlastně tady jsou šutry. Stonebreaky. Helína tráva. Tohle si dám do inventáře, to taky. Ale já mě zůstala jedna toč. Tak, co dál? Jo, ty hopry, takže ty jsou ještě opatrnější. Hopry a kaktusy někam budu se dát. Tady náhodou není. Já dám třeba zatím sem. Asi nikdy nestratí. A tu jednu toči někam budu muset udat. Jako nosit sebou jednu točku, to taky je všechno takový blbý. Takže tady někam plácnu. Třeba sem. Nesvítí už. Jedna perla, no to snad ne. Jo, tady to jsem chtěl uvidět ještě vlastně sem. Použ dole. Ten písek možná dám do výpalovny. No, zapadám sluníčko, čili zase jdu vyspat. A vyportuju ještě tu jednu perlu. Dobré. Tak. Já jsem si vzal ten matroš na to, co? Na ty přístřešky. No i tak se zatím aspoň třeba naberu sklo. A perly, než zapadne to slunce. Sklo nahoře, takže... Si tak nějaký sklo nabereme. A perly. Teď už by to mohlo jít se vyspat. Hop. Spí. Dobré. Tak jo. Já si myslím, že můžu vyrazit. No ta vyrazit koní fik, co už to kecám. Vyjít si pro dřevo. A vystavit ty přístřešky. To by mě zajímalo, jestli ta kaktus farma bude fungovat. Mně se jen tak nestává, aby něco fungovalo na poprvé. Takže fakt doufám, že se to povede aspoň tady u toho. Ach, ne. Ale to si vezmeme. Ty, já už toho taky moc nemám, tohle dřeva. A břízu bych je poprosil. Která teďka někde je. Jo, tady. No takhle to bude stačit. Určitě. Tady jenom na něco podělám, teď mě tady něco pípro. Jo. To je zdi tu vetenic, komentář vyřídím. Až to točím. Natočím třeba 20 minut, tady to stihne. V vodě. Takže březový dřevo do ruky. A takovýhle přístřešky už jsem stavil hodně dlouho, takže... A to bude pro mě novinka. No novinka, by se nazvala nezvyk. To je to správné vyjádření. Dobrá věc, že žádný není vysoký 2. Ale 3, funguje to, paráda. Funguje to.
Já se tím potom pomůžu nastrojit, jak se to barvy dělá. 3, počkej, teďka to mám 3, jo. 4. Tak to je dobré, jak to funguje, tak za tu chvilku tady máme už 3 kaktusy, to je dobré. Jsem rád, že to funguje. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, očekávám, to bude stejný jako tady to. 1, 2, 3, 4. Smrkový. Nejdřív potřeba tyhle ty dva, jdeme na další. Bude stejný. Jsem vlastně, když tak nad tím přemýšlím, nemusí být ani přístup, tady nemusí být ani dveře, protože na co tady dveře? Ne, pak mám muset nějak vymyslet nějaký přístup sem. Inteligentní. To byla větší sranda. A, viděli jste? A je v hopru. Zrovna se stalo. Tuhle scénku možná dám i do toho úvodního, já vždycky, co všechno v dnešním díle uvidíte. Tak tady to tam možná vystřihnu a dám. Je tady důkaz, že mi to funguje. Když na tím tak přemýšlím, tak to tam dám asi určitě. Tak pojď. Tak skládáme dřevem, říkám, se nemusí přístup tady do toho. Zrovna byl. A viděli jste další? Tady ten? Tak, výborně. Někdo mě říkal, si dám ho prý sem a mě se tam líbí, že tam mám takovou pěknou signalizaci, to se mi líbí, to tam zůstane. Tak, já se teďka nedostanu nahoru, no paráda. Takže přinesový dřevo už potřebovat nebudu, takže z toho se tady uděláme schody. Děláme tady střížku a nemám torč, aby se mi osvítil, no pěkně. Tak dobrý, jsem rád, že mi to funguje. Pojď, dokončíme to. Tak na to mě to video určitě, problém byl, že myslím, že to potom vyjde na tu stanici. Furt tam mám ty štěrky, které mě označují ty rohy té budovy, která tam potom bude, ale... ne. Doufám, že to chytím. Dobrý, mám to. Ještě, že nemám ty torčky na to osvícení těch střech. A to udělám za kamerou, nebo to uděláme ke konci dílu. Mám nahráno 27 minut, takže to možná ještě stihnu, nebo to do toho nacpu, do tohohle dílu. Tak pojď, hop, tady to. Poslední dva řádky. A vrhneme se na ten druhý. Tak, a máme to. A jsou úplně stejný. No i tam je ta střecha vypadá trošku jinak než tady. Já jsem zvědavý, jak to vypadá. Dva stejný přístřežky. To si zjistím ještě. To mě zajímá, jak tam vypadá dva stejný přístřežky takhle za sebou. Jdeme až nahoru. Kaš? Ha, tak to je dobrý, jo. Tam to ještě musím zrušit. A nejsou stejný, dáme ten do špičky. Tady ten dá, mě zajímalo proč, ale to je jedno. No nic, já jdu ještě zrušit tohleto. Dobré, nejsem tady nenechal, ne. To zaroste trávou. A já jdu udělat ještě ten druhý přístřešek v rychlosti. 28 minut, či to tam i ty točky potom stihnu naklást. Takže tady skopujeme ten štěrk ze včera.
dřevo. A vytyčíme to. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tady to tam už víme, že tady nebude. 1, 2, 3, 4. O to nakonec bylo větší, než jsem si to pokládal. Jo. A 1, 2, 3, 4. Dobré. Spruce wood. Je dobře, že tam nebudou vidět takhle ty stoubriky, ten zádek zvenku. Na první pohled. Jo, dveře. Co říkali, budou tady těch dvou bocí, či tady to může být, a tady to takhle může být. Takže chci udělat takhle, 2, 2. Asi ano, to vypadá líp. Pojď. Hop. Sklo. Tady mám ten načatej. Přesně to vyšlo, to jsem rád. Tak to... No, že ti musel takhle plejtovat to zrovna, ne? A koukám, že budu muset opravovat lopatu. Dofinišovat. Udělat střechu a máme to. Dneska jsme udělali velký kus práce. Postavili jsme kaktus farmu, pus její přístřešek a pus přístřešek tady na naší stanici. A to, že mám nahráno teďka 30 minut a jibriko na stopkách. Myslím, že to je fakt dost a sem dám ještě jako dřevo. Nebo tam je sklo? Co tam dávám? Tady nic. To je dřevo. No, no, ok, nechám tam to dřevo. To bych mohl skočit, co? A jaký jsem to skočil, nejsem přece žádná lámka. Nejsem zekir. Tak pojď. Střechu. Osvítit střechu. A možu, že ještě tady v tom dílu opravíme tu lopatu a... A je to... Opravdu... Hodně co dneska zvládneme. Ne, lagy. Možná už nedochází místo ještě, co mě zrenderoval ten včerejší díl. Teďka všechno budu dělat. Až dotočím tady ten. Co taky? A výborně, tady to vidíte do špičky, což je dobré. Ale vidění bohužel asi dřevo. Ale jo, to vidět mám ještě stát. Pojď tady, poslední řádek, tohle skopnout. A akorát to stihneme, než bude noc, paráda. Tak to bychom měli. Ještě mi to jednu torči, dveře ještě si tu musí zaníst. Pláceme jí sem, ať je tady světlo. Ještě dveře. Upotřebovat. A nejdřív se vyspíme. Tak a pojď vyspat. Napůl jsem se na trošku mě zaskočil. Tak. Uklidíme inventář a vezmeme si ještě dvoje, jedny dveře vlastně jenom. Ani dvoje, jenom jedny. Torče. A bude to. Co máme tady? Dřevo. A trošku jsem mohl nechat doma. A to už je jedno, takže tohle dřevo. Je smrkový, to je tady. Jo. Budu muset těžit. Co ještě? Jo, ty dveře jsem chtěl.
Výborně, ty dveře, přesně to vyšlo. Tohle takhle a tohle to vypadá trošku nějak systematicky. Ale je ty dveře, to je pěkné, že to tam bylo zrovna takhle pro mě přichystaný. Stak a jedy dveře. A já potřebuji jedy dveře, no tak. Proč to nevyužít, že jo? Štěrk. Uklidit ještě doma sklo. A nejdřív dojíst. Dobré. Jo, ty torče ještě. Co je tady? Drahýkovi, takže to je opatrošníš. Ještě ty torče musím vlastně vzít. Nebo chtěl jsem vzít. To bude stačit na osvícení těch dvou malých stříšek. To bude stačit. Tak. Nejprve ty dveře. Jo, nejprve uklidit to sklo. Tak. Teď ty dveře. Cesty tam dodělám zase za kamerou, klasika už. Tak, pojď dveře. No dobré, teďka osvítit tu střechu. Ne, oblok takhle. Takto. A takto. Tady to oblok posuneme. Takhle to nějak vychází. Tak. Teď by se mi hodila noc, abych viděl, kde je to ještě tmavý. A můžeme odhadovat tu třeba, tu, ještě tu, a tu. Prosím, jak to tady vypadá pěkně. A tady to prohodíme sem. A sem takhle dáme světla, dobré, celkový nenásilný. A na druhou, ještě na ten pamatel osvítit a dneska toho fakt budeme mít hodně udělaný za tenhle díl. A v příštím díle? Bude save. Já mezi tím dodělám za kamerou tu stanici, aby stejně nadizajnovanou už v saveu. Takže se nemusíte bát, to dostanete. Už v tom saveu nadizajnovaný. Akorát, že ještě budete mít tomu tu trať, no. Trať, to si možná nechám, uvěřu, jestli to se necháme do nějakého live streamu, to kopání toho. Začínám na tím uvažovat celkem dost, fakt. To necháme do live streamu nějakýho zase. Tak. Takhle. To možná mohlo i být, ne. To tam je slepic, kolik jich tam je. Já to vidím. 101. Wow. Moc jich tam je. Já to vlastně díky tomu vypínal, že jsem to kopal. Jestli říte, že mi to ani zvukovka nestíhá. No. Tak, takže já to asi můžu jít ukončit. Proběhneme se po našem pěkném mostě. Který už to taky v srpnu bude 2 roky. To je hrozný. Mojí se může jedna osmička už bude 2 roky. To je vlastně září 2014. Proč to házím dolů, když potřebuji náhodu? No, ty hodě, to baráčko, jsem takhle nějak představoval, že tam bude vypadat. Nebo moc těžký. No, tak jo, děti, já vám děkuji za schvíli, doufám, že se vám video líbilo. Pokud tam nezapomeňte o ohodnotí, rád si vaše hodnocení přečtu. Dneska jsme to, máme na, aktuálně nahráno něco kolem 40 minut, ale stihli jsme toho opravdu hodně, vlastně postavit tamhle ten přístřešek vedle baráčku jsme stihli. No, a potom jsme stihli tamhle kompletně postavit naší novou farmu na kaktusy,
viděli jsme, že to funguje ta farma, takže já vám ještě jednou děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ohodnotit a zase někdy, ahoj. No já ještě na tím tak přemýšlím, jak já se ještě zajdu mrknout. A podívám se, kolik jich tam je, je to mě docela zajímá. Tak a je jich tu 7. Pro mě čekal jsem víc, ale to je jedno. Víme, že to funguje. Tak, čili zase někdy čus.